Ahoj Vespolek, tak se opět hlásím s naším Takeoff magazínem. Dneska se mrknem na jedno téma, které někomu může zavánět středověkem, ale není od věci se o něm trochu pobavit. Existuje jeden termín, který spojuje všechny tyhle symboly a motivy. Pokud vás právě napadlo slovo náboženství, je to správně. Jen si teď možná říkáte, proč se bavit o náboženství, když tohle téma už nikoho nezajímá. Je fakt, že 90% mladých lidí v Česku dnes není věřících. Přitom víra kdysi v naší zemi něco znamenala. Lidé se jí nevzdali ani za cenu mučení nebo smrti. Třeba takovýho Jana Husa upálili proto, že jeho upřímná víra ohrožovala blahobyt a moc tehdejších církevních představitelů. A jak to tak vypadá, je dnes každému úplně fuk, v co kdo věří. Nebo snad ne? Pojďme se podívat na jednu základku. Tady totiž shodou okolností najdeme holku, pro kterou je víra docela zásadní věc. Hele, co to čteš? Vadinu. Dobře, vrať mi to, to je moje knížka, prosím. Jsi normální? Prosím. Jaký pánviček? Taková hezká holka, takovým kravinám věří. To bych do tebe fakt neřekl teda. Lidi, koukněte. Naše Janíčka touží být s Bohem. Ach, ten Petr. Myslím, že není moc moudrý vysmívat se někomu pro něco, čemu třeba ani sám nerozumí. Tak nám taky něco přečti, ať si trochu pobavíme. Bůh každého z nás stvořil a dal do nás touhu po lásce. Jak můžeš v 21. století věřit, že nás stvořil Bůh? Nikdo ho nikdy neviděl. Je vědecky dokázaný, že žádný není. To chceš jako jít na gympl. S takovýma idiotskýma názorama. A proč nejdeš rovnou do kláštera? Mě nestvořil žádný Bůh, ale rodiče. A jestli chceš vědět, jak to dělali, tak ti to ukážu. Ale jestli to užíš po lásce, kámoš hledá holku na víkend. Myslete si, co chcete, ale já v Boha věřím a vím, že v mým životě něco dělá. Sledujete, jo? Ta holka se drží. Na jejím místě bych z té třídy už dávno utekl. Ty jsi teda fakt úplně vypatlaná. Takový bych zavíral rovnou do rezervace. Tak to vidíte. Už se nám tady rýsují ostnatý dráty. Ale ještě není všem dnům konec. A teď to přijde. Člověk by ani neřekl, jakou sílu může mít obyčejný sen. Co to čteš? Boží blud. Ty brďo, co to je za kravinu? Tyjo, takovej chytrý kluk a věří takovým hloupostem. Náš Petříček je evoluční zázrak. Každý rozumný člověk na téhle planetě přece ví, že byl stvořen Bohem. Ale on si myslí, že byl udělaný tátou opičákem a mamkou opicí. No, teď už asi Petr začíná tušit, v čem je jeho problém. Určitě si zoufale uvědomuje svůj nedostatek respektu a tolerance k druhým. Jak můžeš v 21. století pochybovat, že Bůh existuje? Je přesně jasně vědecky dokázáno, že Bůh je. To chceš jako s takovýma idiotskýma názorama dál studovat? Takhle jde do opičí rezervace. Myslím si, že Petr už začíná chápat podstatu hesla nedělej druhým to, co nechceš, aby oni dělali tobě. Jen tak mimochodem, tohle je už pěkných pár století napsaný v Bibli a stále to funguje. U nás máme svobodu vyznání, dokonce garantovanou zákonem. Máme svobodu věřit i svobodu nevěřit. Tak si toho važme.
a respektujme lidi, kteří třeba věří něčemu úplně jinému než my.